Máme 6:30 ráno, jsme tady o 4. Zaknul jsem 0,5 kg bojlí Monster Tiger Nutred Ammo. Je to bojlí od firmy Dynamite Bait. Je to novinka pro rok 2014. Ryby docela rychle reagují na toto krmení. Výsledkem je hned tady ta pěkná ryba. Tak jdeme pustit a jdeme rychle nahodit, jestli ať se ještě něco povede. Krásný kus. Jdeme si přiblížit řadu Monster Tiger Nut. Začneme likvidem. Tento likvid nám slouží k zalití bojlí, pelet, metod mixů nebo klasických krmítkových směsí. Výhodou tohoto likvidu je, že i když si koupíme třeba levnější mix, tak ho dolijeme tady tím likvidem a vytvoří nám stejnou pachovou stopu jako naše nástraha, takže pro ryby vysoce atraktivní. K tomuto likvidu bych ještě řekl, že nerozpouští PVA. Za další tady máme popy. Pop up, takový krémově narůžovělý barvy. K těmto pop upům je vždycky dodávaná dozička s dipem. Tento dip můžeme po kapičkách nakapat do našich popů a tím si zvýšíme její atraktivitu. Jako třetí tady máme dip. Je to koncentrát z tygřího ořechu, krásně to voní a je určena za dipování našich kuliček, našich nástrah. Jako poslední tu máme bojlí o průměru 20 mm. Bojlí má krásnou krémovou vůni po tygřím ořechu, porovitou strukturu, že nám bude uvolňovat atraktory do okolí. A jak jste sami viděli, tak je funkční, protože po zhruba 2,5 hodinách po náhozu přišel krásný kapr. Takže určitě vyzkoušejte a uvidíte, jak vám bude fungovat. Držím vám palce.